Takže tady tohle je stěna, kde byl gramofon, ten roh tady. Takže tady tohle je jakoby jedna zásuvka. Potom v půlce zhruba místnosti, kde byl konec ty stěny, je druhá zásuvka a vlastně jakoby odbočka nahoru pod strop. To stejné je vlastně tady u rohu, v rohu, kde vlastně je stěna jakoby alák do chodby, tak tady v rohu je další ještě. A tady potom na stěně nahoře, na stěně do chodby pod dveřma, teda nad dveřma je takhle ještě rýha. Plus teda vedle vstupních dveří z chodby je takhle rýha na dolů. A pokračujeme nad dveřma do ložnice. Vlastně tady to nevede nikam dolů, pořád to vede takhle sem a tady to vede na stěně k oknu. A tady takhle vedle topení, vedle okna je ještě jedna zásuvka. To znamená, na stěně do ložnice žádná zásuvka u země není. Nejníž to je vlastně tady, ale to vypadá spíš na světlo asi. Tam by mohla být taky zásuvka. No a tady vlastně na stěně, jak je okno, tak je tady zásuvka jedna. A tady potom už není nic, až vlastně tady v půlce stěny vlastně jakoby k záchodu, jak je lednička. Světlo je zatím celý takhle. Prachu jak svině. Na zemi bordelu. Dost. Když se to zhrabalo na hrubo, možná nějaký noviny by přišlo, šlo přesto chodit, ale tady hrozí moc prachu.